1. září 2015 nastoupili jsme zase po dvouměsíčních prázdninách do školy. Jako každý rok bylo slavnostní uvítání našich prvňáčků, našich nejmladších žáků. Toto slavnostní zahájení se uskutečnilo letos mimořádně před školou, protože jiné části školy jsou zatím mimo provoz. A tak jako každý rok se tohoto slavnostního uvítání zúčastnili rodiče, někdy i prarodiče našich prvňáčků. Zúčastnili se toho také patroni každého žáka první třídy, což byli naši deváťáci. A samozřejmě i čestní hosté, což byl pan starosta Vladan Krásný a pan místostarosta Jiří Dvořáček, kteří naše prvňáčky pasovali do stavu školáků. Naše škola letos má celkem, v naší škole se letos učí celkem 372 žáků, což je zase mírný nárůst proti minulému roku. Kromě toho, že přišli noví žáci, tak máme do první třídy, tak máme také nové žáky v některých třídách. A takže dá se říct, že škola je čím dál více zaplněna. Pro žáky prvního i druhého stupně a budou dělány cílené aktivity na rozvoj čtenářství. A druhá část projektu se týká týdenního výjezdu 30 žáků naší školy do Velké Británie, který se uskuteční počátkem října letošního roku. No a druhý projekt jsme také podali ještě o prázdninách. Zatím nevíme s jistotou, zda finance získáme, ale velmi pravděpodobně ano. A obsah tohoto projektu spočívá zase v podpoře jazykového vzdělávání formou blended learningu, což je vlastně možnost individuální práce každého žáka pomocí výpočetní techniky na takovém programu speciálním, který má velmi zkvalitnit vlastně dovednosti v jazykového vybavení každého žáka nebo každého jednotlivce. A na tomto budou mít možnost se vlastně podílet především žáci druhého stupně. Takže to byly projektové aktivity, no a také se nám podařilo na přelomu vlastně prázdnin a začátku nového školního roku získat velmi pěkný staronový nábytek, kterým jsme vybavili třídy, některé kabinety, také ředitelní mimo jiné, takže se vylepšilo i prostředí pro žáky, tak aby měli odpovídající prostě podmínky dnešní doby.